No, ještě není klad. Už jede někdo? Tohle stáče. Ani hovno. Jo, to mám to. Teď nikdo, hele, to ne, to není vlastně. Tak si jede. Kdo jde? Tak si ne. Teďka. Teďka ne. Já to nic nevidím. Já taky ne, tam není nic vidět vůbec. Dobře, ale. To by měla asi nejvíc. Řekněte, až někdo pojede. Jo, teď jede ta Olga, ta neskočí. Jo, skočím malinko, já jsem přemluvila. Jo. Dobře, hezky, Olga. Teď jede Honza. Ne, celý. Dobře. Ty král. Ta hulka tam jde. Teď jede Honza, jo. Ty jdeš? Honza jede. Tu budem si motovet. Ty vole. Ale jo, bylo to všechno. Ale